Čau čau, zdravím vás Fake Minecraft Man u dalšího videa. Já už mám World Edit stáhnutý, protože jsem natáčel, ale zjistil jsem, že jsem nenatáčel. Takže já vám dám link do popisu videa a uděláte to samý, co minule. Dáte start, spustit, procento a podáte procento, dáte OK, otevřete teďka Minecraft a tam místo toho, byste přetáhli celý Minecraft.jar, tak přetáhnete rovnou celý bin. Tak to je všechno, zapnete si Minecraft a já se přemístím na lepší místo a budu zpátky. Tak, jsem zpátky, není to tak dlouho, ale stejně. Počkejte, já si dám ještě nějaký bloky. Třeba stone. Tak, třeba bych chtěl odsaď až pocať. No, mě nereaguje. Jo. Co? Až takhle vysoko bych chtěl nastavit. To mě to nereaguje. Už takhle pocať bych chtěl nastavit. Třeba diamant bloky 57. Sakra. Co s tím je, ježiš? Vidíte? A takhle je to plný diabloků. No, ne úplně na zem, ale dobře. Takhle. Takže teďkom by to mělo být T lomeno H cíl 5,57 a moment, já jsem za chvilku zpátky. Tak jsem zpátky, já jsem potřeboval zase něco zařídit. A co si děláš, srandu? Moment. Omlouvám se, fakt se omlouvám. Tak jsem zpátky a musel jsem si jenom něco ověřit. Tak teď to začne trochu lagovat. Mám málo FPSek. Tak. Podkopne... ty vole, já jsem si nevypl kreativ. Ale to je jedno. Napíšete T lomeno H cíl 57 a třeba 20. Co? Co děláš srandu? Lomeno H cíl 57 8. No, jo. Tahle vám to vytvoří vlastně kružnici z diabloků. No, podle toho, co jste si nastavili. Já jsem si nastavil ty diabloky, tak tady mám ty diabloky. Teď vám ukážu jednu fakt velkou kravinu. Z čeho mi možná spadne hra. Já chci uzlejtnout, jo, konečně. Tak za 5 minut jsem zpátky. Tak jsem zpátky. A uděláme to. Lomeno set. A dáme třeba bedrock. Moment a vás stopnu a až to bude, tak
Zase. Tak jsem zpátky. Mně spadl mikrofon. Mně z toho spadl Minecraft. Ještě chvilku jsem tam čekal a spadl mi z toho úplně celý Minecraft. A teď byste měli vidět Bedrock. Cože? Žádný Bedrock? No tak prostě já jsem 5 minut letěl pro nic za nic. Tady vidíte, že tady je Bedrock. Já jsem zapomněl ten příkaz. Jo, počkejte, já se jenom podívám na to, na Google. Já to natáčím hnedka po tom, co jsem vydal Too Many Items a Cheat Pack. Vidíte, že to těch příkazů je hodně. Pak jsem vám chtěl ukázat Vals, Copy, HCL, to jsem ukazoval. Ale teď nevím, co to bylo. Vyzkoušíme. Promiňte. No. Prostě tohle je luxusní. Jo, pak jsem vám chtěl ukázat, co taky je dobrá věc. Map options. Jo. Tady vidíte slime chunky. A s World Editem je to snadný jako něco. Nechci vzletět. Jdu k jednomu slime chunku. Jdu přímo na střed. Tak. Tady. A na druhý střed.
tohle je taky dost důležitý. To si děláš srandu. No a nemusíte kopat slime chunk. Ty vole, ty vody. Já vím, že toto video je nudný a tak, ale chtěl jsem vám ukázat ten world edit. Vím, že všichni si budete myslet, že jsem s ním už dělal a tak, ale nevím. Dobré, ne? To je pro dnešní díl všechno, tak čau.